folkový kojení je odjakživa podle mě prostě sraz kamarádů. Je tady dobrá nálada, člověk jako zapomene na ty strasti kolem. Pro mě je to něco prostě takový jako ten duch toho kamarádství. Musím říct, že to, co jsem poznala, tady jsem nikde jinde nezažila. Velké množství práce, štěstí a radost. Krásný folkový festival, kde ještě lidi chodí a zpívají. A jsou nadšený z těch písniček. Folkový chvojení teď a tady pro mě je fakt pohoda. Pro mě je úžasný festival, plný emocí, krásné atmosféry a skvělých lidí. Kamarádi, pivo, kytara. Skvělý publikum, který se tady každý rok setkává, dělá úžasnou atmosféru a krásné stromy. Je tady asi taková jedna z nejlepších diváckých atmosfér, jo? Že sem opravdu lidi jedou za písničkou a je to zná. Pro mě je to festival, který je naprosto úplně jeden z takových top. Představím si to pódium, který je dole, představím si ten kotel těch lidí, který mi připomínají takový ty římský amfiteátry. Je to mnoho vzpomínek, protože letos sice moderuju, ale už jsem tady hrál se Spiritual Quintetem, se Spiritual Quartetem. Vystupoval jsem tady v takové formaci, která se jmenovala Jiří Holoubek Trio. A vždycky to byl neuvěřitelný zážitek. Krása, klid a nějaký souznění mezi lidma a mezi hudbou a náma. Masa lidí, kteří přijdou na folk, což je pro mě poslední době trošku science fiction a tady to science fiction probíhá. Srdeční záležitost, hrozně hluboko zasazená, každoroční událost pro nás. Něco je před chvojnem a pak je pod chvojnem, už se může dít cokoliv. Příjemná muzika, příjemný lidi. Nejkrásnější festival, co znám. Setkání muzikantů, kteří k sobě mají blízko. Bezvadný festival, který začínal tak jako splenek s bezvadnými lidmi, výborní pořadatelé, tak by to mělo být všude. Srdeční festival, ne nadarmo se mu přezdívá Nové Svojišice, úžasné publikum, možná vůbec nejlepší. Pro mě to je naprosto neuvěřitelná energie. Dostat se sem není jednoduchý a když už tady člověk jednou je, tak si to strašně moc vždycky užije. A vždycky je tady dobrý víno. Posluchači jsou milí, přívětiví a tím, že třeba i zpívají písničky, které mnohdy sami tady slyšeli, pro mě je prostě úžasný. Je tady prostě úplně jiná atmosféra než na většině jiných festivalů.